Čau lidi, tady je Michal, vás vítám u týhletý hry nový. Jmenuje se Chestky a uvidíte sami, co to vlastně umí. Tak, tady si to vezmem. Já chci brnění. A my jdeme stavět. Tak. Doprči zvoní mě střelil lukem. No to zabolelo. Dáme se ještě jednou. My se jen tak nevzdáváme. Vezmeme si Golden Apple. Tak, jdeme na to. Tak. Co ty tady? Souboj! Pojď, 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 pojď. Dobrý, Tak teď jsem měl na mále. Jabka si určitě beru, ať šest play. Si myslel, že na mě takhle vyzeraje. A já nemám žádný bloky. Dobrý, tak pojď. Ale já hledám nějaký bloky. Čau. Já vím, bylo to ode mě teďka zlý, ale... I tak je dobrý se s někým nekamarádit, protože za prvý, když se budete s někým kamarádit, tak zemřete a zase se mi to dobrý už ne. Jo. Nevíte, co má ten člověk v plánu. Ale bylo to ode mě hodně zrádský. Tak tady vyskočíme.
Au, co to bylo? Někdo po mně střílí nějaký ohnivý šípy. Tamhle. To jsem si mohl myslet. No pojď ne, to jsme jenom tady dva. Čeho se bojíš? Oni nejdou. To je strašný srap. Ne, já spadl do prčic, no nic lidi. Takže vyhrál. To je parchant, on vyhrál kvůli tomu, že jsem vlastně spadl. A tam to bylo ode mě hodně zrácký, já se musím ospravedlnit, já to musím udělat. Jo, jinak kdyby jsme pak hráli jen dva, tak se musíme stejně zabít. A viděl jsem, že nás je málo, že nás není 12. Proč já dostávám takové bizarní věci? Tak tady se zabíjí lidi. Ale je to krása. Vyhrávat na nima. I když teďka jsem nevyhrál, ale dostal se velký klepec. Něco tu dělám. Tady, tudy, tudy. Hajzl, no nic, tak jsme prohráli lidi. Omlouvám se to slovo, jinak jsem to říct nemohl. Dostal mě, teď kde to jsme? To není obyčejný, to je na tenis, to ní. Jsme na pingpongu a tady je míček, nice. Ale vypadá to krásně lidi. Nemůžu říct nic.
jdeme. Tak. Jo, to je on, jak jsme ho zabili. Je na nás naštvaný. Víte co, budeme mu... No tak mu nezdrhneme, byl na nás naštvaný. Já se mu nedivím. Za tuhle, co jsme mu provedli, nebo co jsem mu provedl já. Teď jsme kde? Pro budky, pro ptáky asi. Je, něco jsem si zapomněl vybrat rychle. Tak to bylo hustý. Ten byl na nás hodně naštvaný. No super. Ještě tomu nějaký šipy. Můžu si dovolovat. Nic, tak jdeme za nima. Já si chci užít taky tu srandu. Tak. On spadl. On se zabil. Teď to nesmím pokazit jako on. Wow. Tak jo. Ještě jedna rána je po mně. No nic lidi, já už bych to tady teďka ukončil. Děkuji, že jste se koukali. Dejte odběr, like a zvoneček. Nezapomeňte sdílet tohoto video.